Měli jste někde pocit, že vaše srdce přímo hoří láskou, vášní? Tak máme pro vás přívěšek, který přesně toto znázorňuje. Srdce, které hoří, které je v plamenech. A zároveň uprostřed je symbol nekonečná jako požehnání pro to, aby to trvalo. Aby to nebylo jen takovéto vzplanutí, které potom rychle zhasne, ale aby ten plamen té vášně, té lásky, toho krásného v našich životech. Aby hořil co nejdíl. Zároveň, když se podíváte, tak uprostřed srdce je um, taková jóny, která zas naráží na posvátnost brány, kterou všechny přecházíme do tohoto světa, a kterou možná v některých tradicích, které minimálně víme, že symbolicky z tohoto světa i odcházíme. Takže jóny, srdce a nekonečnost hořící vášní a láskou v plamenech. Dovedu si představit mnoho životních situací, kdy přesně takovýto symbol bych chtěla nosit anebo darovat. Myslím si, že vy taky.